Ahoj děti, dneska nás čeká slabika, která začíná písmenkem L. Pamatujeme si, jak jsme volali Láďa je jednička. Tak, psací L připomíná kličku, vlaštovičku. Nejdřív se podívej, jestli správně držíš tušku. Jeden prstík, jeden pokojíček, druhý prstík, druhý pokojíček a třetí prstík, pokojíček dole. Krásně zamíchej polívčičku, uvolníš si zápěstí a připrav se na tulipánek. A jedeme dešťovkou šikmo nahoru. Zatočím, rozhlédnu se dešťovkou, sjedu dolů, odpinknu se od linky a vyjedu na kopeček. Na kopečku se malinko rozhlédnu dopředu, pak se pomaličku vrátím zpátky a spádnu z kopečka a dešťovkou šikmo nahoru vyjedu nahoru. Spadnu dolů, odpinknu se od linky a přidám nožičku. Podíváme se z dálky, která je to slabika. La, la, lavička, lampion. A, co je to za zvuky? Co vy dva to tady vyrábíte? Někdo tady dělá pěkný rámus. Co to je vy dva? Mňau, my zkoušíme, kdo bude nejvejš, ale zatím jsem přišel asi, au, asi jsem přišel o oko. Tak tady někdo dělá pěkné vylomeniny. Tak kluci, jestli pak byste uměli taky napsat slabiku hlá, co pak jí chybí? Někdo něco dělá. Přidáme nad A malou krátkou dešťovku a už máme slabiku hlá. Lepší slovo na lá je třeba láska. Nebo také lávka. A někdo něco v ruce láme. Výborně. Tak já děti napíšu ještě jednou písmenko A, protože to je nejtěžší. L, šikmo nahoru, zatočím rovně dolů, vyjedu na kopeček. A teď pozor, pořádně se rozhlídni, to znamená, že pojedeš malinký kousek dopředu. Potom zařadíme zpátečku. Spadnu dolů, přidám dešťovku, šikmo nahoru, zpátky dolů, dole se odrazím, pink nožičku a nezapomeň přidat čárku. A ještě jednou zavolejte slabiku, kterou jsme nakreslili. Lá! Tak já doufám, že vám slabika la nedělá žádné starosti. Ahoj!